Dobré odpoledne. Já jsem Přemysl Štěpánek z PR Stage. Pokud chcete vědět něco o mně a o mé firmě, tak se podívejte na www.prstage.cz. A doufám, že mi prominete případné přeřeky. Jsem v tom úplná prvníčka, to je poprvé, co jsem se takhle uvolil vrhnout do nějakého workshopu, tak prosím o případnou schovývavost. Tenhle ten workshop vznikl, protože když jsme já a mý kolegové, kteří spolupracují se soundcheckem, posuzovali různé projekty, které byly zařazeny do výzvy a propagační live video, tak jsme při popiskách narazili, při popiskách těch projektů, těch lidí, kteří se hlásili, tak jsme narazili na nějaké takové plány, které nám úplně nedávaly smysl vzhledem k tomu, k čemu ta výzva je určena, a také ze zkušenosti, kterou my máme ze své práce, tak já jsem se pak přihlásil s tím, že bych se pokusil nějakým způsobem vám předat zkušenosti, a pozval jsem si i dva kolegy, a teda jednoho kolegu a jednu kolegyni, a kteří vám dneska řeknou právě z jejich strany příjem, to jsou ti příjemci toho videa, kterým byste jako kapely měli to video posílat, nebo manažeři. A já jsem chtěl říct, že to, co my jsme tam, když jsme četli ty různé výzvy a posuzovali se, tak jsme tam naráželi na takové věty, jako že natočí se křest alba, což je samozřejmě v pořádku, protože je tam výborná atmosféra, kapela hraje skvěle a tak dále, je to připravený, ale že to výsledné video, které se z toho sestříhá, bude pětiminutové a bude obsahovat mimo jiné slavnostní okamžik samotného křtu alba, polívání, proslovy a tak dále. Nebo že to video bude sloužit hlavně k propagaci na sociálních sítích pro fanoušky a tak dále. Nebo že se vydá celý koncert. Takže to jsou věci, kdy jsme si říkali, aha, to jako se úplně netrefilo. Sami dobře víme, že nám pak chodí maily, nebo já sám posílám maily různým agentům, a ne vždycky prostě ten člověk, který dostává spoustu mailů, a je vlastně jako zvědavý na to, jakým způsobem se pokřtilo to video, nebo vůbec nemá čas sledovat hodinový dokument. My se proto dneska zkusíme podívat na celou věc ze strany těch příjemců těch videa, tedy a nebudeme tady říkat ani, jak má technicky to video vypadat, ani kolik, na kolik kamer to máte natočit, to, nebo prostě nějaký, řekněme, video typy, nic takového, spíš se vám asi budeme snažit, nebo tím tady spolu moderátoři snažit vysvětlit, co by mělo být cílem, abyste měli šanci, že si ten člověk, který dostane váš mail, aby si ho přečetl, aby se na to podíval a případně vám odpověděl. A jak jsem říkal, zkusíme představit dva úhly pohledy. Jeden pohled je z pohledu festivalového a koncertního bookingu, neboli v případě, že už svého agenta máte a chcete si někde zahrát. A druhý je zas naopak, že vlastně ještě někoho potřebujete sehnat venku zahraničí a pokusit se domluvit s někým, kdo teprve to bude těm festivalům nabízet. Jako první si dovolím poprosit Báru Šubertovou, která má na starosti booking festivalu Metronom, která má za sebou spoustu dalších jiných skvělých koncertů, který pořádala v Praze, aby představila svůj pohled, svoje videa, a my je zkusíme zároveň tady třeba i s Dušanem komentovat a říkat svoje názory.
Ahoj, všichni vás zdravím, jsem ráda, že vás je tady tolik a pokusím se vám předat nějaký základní informace, abyste měli co největší šanci, že vaše hudba se skrze e-mail, protože to je jednoznačně nejčastější forma komunikace, dostane k lidem, jako jsem já, kteří dělají booking různých festivalů. Navážu přesně na to, co říkal Přemek, ten jeden z klíčových faktorů, podle kterého se všichni řídíme, je čas. Ať to může v dnešních dních znít jakkoliv, tak obvykle opravdu těch e-mailů je tolik, že nemáme prostě vůbec šanci stihnout, zkoukávat dlouhá a teďka dlouhým, jako vlastně myslím, i třeba 10-15 minutové video o hodině ani nemluvě, to je opravdu buď pro fanoušky nebo potom na nějaký dokumentární asi formu než cokoliv jiného. A právě ten e-mail na začátku, ještě potom se dostanu k videu samotnému, už docela často jako bývá tou první překážkou, přes kterou se muzikanti nedostanou. Řekla bych tady potom pár bodů, které si myslím, že by ten e-mail měl mít, aby měl co největší šanci, že si ho ten booker nebo bookerka dočtou do konce a kliknou na ten váš odkaz. První samozřejmě je předmět, který by měl vystihovat to, co chcete sdělit. Určitě byste ho měli koncipovat tak, aby jeho celé znění bylo vidět například v náhledu v mobilu, jo, nebo v nějakých dalších ikonkách. Zároveň taky to dá tu první informaci tomu bookerovi, jestli ten e-mail otevřít nebo ne. Myslím, že samozřejmě něco ve stylu jako application for festival v případě zahraniční je úplně v pořádku, pokud se to spojí se jménem kapely. Pokud máte třeba nějaké motto nebo něco, s čím kapela se chce profilovat, tak klidně ho můžete k tomu přidat taky, ale jak říkám, platí, určitě měl by být krátký a výstižný. Hnedka druhý krok oslovení. Tohle možná vám přijde zbytečný, ale já jsem se s tím setkala už mnohokrát, že chápu, že ve změti rozesílání desítek, možná i více e-mailů, to velmi jako svádí ke kopírování těla a jenom nahrazení jména, ale téměř vždycky se stane někomu, že tam zapomene buď předchozí jméno festivalu nebo sloví bookera z jiného festivalu. Můžete si myslet, že to není jako tragický, ale můžu mluvit za sebe, pro mě to vyjadřuje to, že si ten člověk nedá ani jako 2 minuty navíc, aby si tuhle jednoduchou věc kontroloval a působí to potom velmi nedobře, neprofesionálně. Takže to máme hnedka začátek. Potom důležitá je celková struktura mailu. Doporučuji ten e-mail trochu rozstrukturovat, nedělat ho v jednom velkém odstavci, kde jsou všechny informace najednou. A zároveň dejte si pozor na font, to taky, když se kopírují maily z jednoho do druhého, rozesílá se to po desítkách a stovkách jinak než přes k tomu určené mailové klienty, tak vám to pak rozhodí formátování a zase prostě to nepůsobí dobře. Neříkám, že to může být definitivní překážka pro vás, ale na detailech záleží a pokud máte jenom relativně málo vlastně prostoru pro to oslovení, tak tyhle detaily jsou důležitý. A zároveň v tom rozvržení toho mailu se potom, alespoň mě třeba mnohem lépe orientuje.
Nemusíte se bát používat grafické úpravy písma typu tučně kurzívou. To právě v nějakém vhodném odstavci je vhodný použít na přitáhnutí pozornosti třeba k recenzi, která vám vyšla v nějakém médiu, na který jste jako hrdý a chcete se tím pochlubit. Případně doporučení od někoho kurzívou, zase to z toho textu se hezky jako vytáhne a vlastně přitáhnete tu pozornost k tomu. Případně přesně tím můžete označit tady premiéra našeho videa a přitáhnout tu pozornost rovnou k tomu. Spolu s oslovením vlastně byste měli vybírat taky správně, komu ten e-mail pošlete, protože posílat e-mail s nabídkou kapel řediteli festivalu a ne třeba bookerovi jednotlivé stage, protože máte pocit, že potom vás dají na hlavní stage a tak, tak to se většinou neděje. Doporučuji vlastně jít ze spoda, jít buď to po jednotlivých dramaturzích, pokud je tam více lidí, nebo po bookerovi, i když za festivalem je samozřejmě ještě dál většinou jeho majitel nebo promotér, protože to jsou ty lidi, kteří se tím zabývají celý den, na rozdíl od majitelů festivalu, který mají tady na starosti partnery, nevím co všechno, a v lepším případě váš e-mail na mě přepošlou, v tom horším skončí v koši a nikdy se to už k tomu člověku, kterýmu jste chtěli to dostat, se nedostane. Taky byste měli vybírat správně festivaly. Nemyslím si, že je dobrá cesta oslovovat všechny plošně a čekat, že z toho něco vypadá. Ne, příklad, když prostě na Metronom nám se hlásí death metalové kapely, tak mě první prostě, co mě napadne, je, že se ani nepodívali na historii toho line-upu, protože by museli vidět, že jsme úplně žánrově někde jinde. To vám ušetří čas a budete se moc soustředit naopak na akce, kde tu šanci máte větší a tu komunikaci vypracovat tak, aby zaujala. Další hnedka bod po oslovení by měl být stručný a jasný popis kapely. A tohle je hrozně důležitá jako věc taky pro mě. Budete ji potřebovat jako do budoucna, protože otázka, co hraje vaše kapela, to, nebo jakou hudbu tvoříte, to je jedno, se bude objevovat jako neustále a měli byste být na ní schopný odpovědět dvěma, třema větama tak, aby si ten člověk o tom udělal představu. Je to opravdu užitečný do budoucna, nejenom pro e-maily. A na zároveň se to ukazuje jako velmi komplikovaná věc. Jako pokud nehráte jednoduše zařaditelný žánr, tak prostě u vysvětlování, co hrajeme, se to může celý zaseknout. Tak to je další bod nebo odstavec vlastně toho e-mailu. A hnedka za ním by už měl právě následovat odkaz na to video. Odkaz na video v zásadě můžete mít jeden, za mě maximálně dva. A jeden, pokud je jenom jeden, tak by to mělo být video právě na živé vystoupení. Protože ne vždycky všichni bukeři mají možnost vidět všechny kapely, které obsadí i nakonec do line-upu. A právě videa z živých vystoupení jsou tou jedinou referencí, pokud nemají od někoho osobní, podle které se můžou řídit, protože ve studiu vymástrovaný track a profi natočený videoklip už za ta léta vím, že mi neřekne to, jak ta kapela bude fungovat na pódiu a už vůbec ne, jak bude znít, protože to jsou dvě úplně odlišné věci. Já bych ještě teďka, než se dostanu k detailům toho videa, který si za chviličku pustíme, příklady, na kterých vám to ukážu, tak jenom dojedu ten e-mail. Kromě toho videa potom určitě já teďka osobně oceňuji přesně právě odkazy třeba na nějaké recenze z mezinárodních nebo lokálních naším trhu,
respektovaných médií a novinářů, a taky nebo odkazy na některé akce, kde jste hráli. Tam bych zase znova doporučovala spíš míň a lepší než víc a bez nějakého, jako nemyslím to zlé, ale vyjmenovávat všechny městské slavnosti a Majá lesy a cokoliv, tak to kvantita nepředčí jako tu kvalitu, takže i tady ty informace volit tak, aby zapůsobili na toho, komu to posíláte. Na to bych vždycky kladla důraz. Neposílejte videa MP3 ani nic v přílohách. Někteří z nás to mají nastavený tak, že velkou přílohu nám filtr ani nepustí. Už jsme opravdu někde jinde a všechno funguje linkama, buď ke stažení, ke shlédnutí nebo k poslechu, ale opravdu jako v příloze nic a už vůbec ne obrovský fotky neupravený a podobně. A poslední věc, která je samozřejmě velmi důležitá po tom, co se hezky na konci e-mailu rozloučíte, je, že nepošlete jenom jeden tenhle e-mail. Důležitý je follow-up. Abyste po například týdnu napsali e-mail, tady zdravíme, měli jste příležitost, čas poslechnout si naší nahrávku nebo cokoliv, protože jako realita opravdu je taková, že v normální situaci ne dneska a chodí těch mailů desítky denně a kromě toho máte i nějakou práci, ve které neodpovídáte jenom na maily. Takže může se prostě stát, že to odsunete a za 3 dny už je to někde kdesi jako hluboko, takže ten follow-up není nic vnucovacího, ani trapného, nic. Naopak, já jsem to kolikrát ocenila osobně, když se mi někdo ozval a připomněl se mi. Tak, pokud můžeme, poprosila bych, teďka budeme si pouštět ukázky ze 3 videí. Já bych teda poprosila, jestli můžeme ze všech 3 najednou pustit 15-vteřinovou plus minus jako ukázku. Já vám pak na porovnání 3 budu říkat, co jsou podle mě správně potřební věci a co je třeba potřeba změnit. Já jsem vybrala jedno video od bratrů, kteří se hlásili do tohoto programu taky, abych vám právě na něm ukázala, jak to, co funguje dobře, tak to, co si myslím, že je potřeba opravit. A k tomu jsem vám připravila 2 videa zahraničních kapel, showcaseových, aby jsme se tady nebavili o nějakém levelu, který si nikdo z nás například finančně nemůže dovolit. A to úplně low variantu, točenou evidentně, jako lepší jenom mobilní telefon a potom trochu lepší variantu, ale i tak si myslím nijak extrémně nákladnou na finance, spíš na šikovného kameramana. Tak asi jste si všimli toho rozdílu mezi videem bratrů a těch 2 zahraničních interpretů, které jsem poslala, a to je právě ten zásadní rozdíl mezi tím, co znamená live, minimálně pro Bookera. To znamená, že to je opravdu video z živého vystoupení, kde zvuk je společně s videem, ideálně tam je vidět i část publika, která nám Bookerům dává taky nějakou představu o tom, jak na to lidi reagují. To právě si myslím, že přestože jakoby bratři tam měli i záběry z živého vystoupení, měli to proložené fotografiemi, tak ale ta hudba na to byla nasazená
A tudíž já bych potom jako vlastně booker, kdyby mi to přišlo, aniž bych je znala, tak bych si říkala, ale já vlastně nevím, jak to vypadá, jak to hraje naživo. Tohle je masterovaný track, který je nasezený na sestříhaný video a fotozáběry a vlastně mi to nedá tu představu o tom, jak ten koncert vypadá. O Samfy the Great, to je video evidentně prostě z nějakého mobilu natočený, ale má už dostatečnou kvalitu na to, aby zvuk šel normálně, abyste z toho videa, já jsem viděla jasně, že hraje, že zpívá s DJem na malý stage, kolem který všichni víceméně všichni tancujou a zpívají a má to atmosféru. Video Squid je už natočený evidentně trochu profesionálnějším způsobem. Opět si ale nemyslím, že by to bylo něco dramaticky jako drahého podle těch záběrů. A dává to právě i pocit té atmosféry z obou videí, a to si myslím, že je jako důležitý, nebo minimálně pro mě důležitý to je, že z obou těch videí, které jsem vám poslala k prohlédnutí, je vidět, jaká je atmosféra na tom místě, jakou ta hudba má atmosféru, protože to je strašně důležitý pro bookera, aby si představil, na jakou třeba stage to dá, že něco můžete dát jenom do tmy, večer, něco můžete dát jenom na malou stage, něco, i když je to novinka, tak ale zároveň dokážou stage obsadit tak, že se to může dát třeba na větší odpoledne a teda. Takže tady ty dojmy jsou podle mě hrozně důležitý pro bookera, jako jsem já, aby se o vás jako o kapelách, interpretech rozhodoval opravdu nějak jako sofistikovaně v tom smyslu, že umí, že mám naposloucháno video, recenze a vidím, jak to vypadá naživo, pokud jsem neměla tu příležitost. Tohle si myslím, že je hrozně důležitý. Dejte pozor na tu kvalitu toho zvuku. Nejhorší je prostě poslat video roztřesený se zvukem, který je jak v bublině, nebo případně jsou tam slyšet hlasy lidí bavících se mezi sebou v publiku. Je podle mě na tady těch příkladech vidět, že se dá udělat video, který vyjadřuje tu kapelu, tu hudbu, aniž by to kapelu muselo finančně zohledňovat. To je asi za mě takhle ve zkratce všechno. Myslím si, že bude čas určitě na nějaké otázky, pokud to bude někdo mít. Jsme trošku omezený časem do pěti, takže pojďme dál. Dušané, teď pozvu a další osobnost české hudební scény, to je Dušan Svíba z hudební agentury Earth Music. Poprosím Dušana, aby nám řekl něco z pohledu člověka, který naopak vlastně ty kapely se snaží na nějaké dostat do zahraničí nebo přímo ze zahraničí někam na nějaký festival. A tak mu předávám slovo a případně ho prosím, aby teda ty videa dával zrovna hnedka do chatu. Jo, tak ahoj, já vás zdravím. Jsem, jak už říkal, Dušan Svíba. Já mám agenturu Earth Music, vozím většinou zahraniční kapely sem, ale starám se taky o některé české, jako booking agent. A krom toho dělám festival Color Meeting. Tak když máme dneska mluvit o živým videu, z toho pohledu, jak má zaujmout pořadatele vlastně festivalu nebo bookera, anebo mě jako agenta, tak samozřejmě úplně první nejdůležitější je ta hudba. Jako ta prostě mě musí zaujmout a pak se o tom dá mluvit. Takže úplně první, jako nejdůležitější, jako umělec, kapela, když někoho oslovuje, tak by se měla zjistit vlastně, komu píše, jako s kým mluví. Měla by si toho člověka najít, jako vytipovat, aby to, co říkala Bára, jako když prostě na festival jako Metronom prostě posílají metalové kapely videa, tak to prostě je ztráta času pro oba dva.
Nicméně při rozhodování jako mém z pohledu booking agenta já jako začnu trošku víc ze široka. Protože tady je trošku rozdílný pohled, rozdílná perspektiva pohledu z festivalového nebo klubového bookera, který vlastně bookuje jenom pro jednu událost, jednu příležitost. A z pohledu mě jako booking agenta, protože já, když se pro tu kapelu rozhodu, tak přemýšlím v horizontu několika let jakože na dlouhodobou spolupráci. Takže, jak říkám, první poslechnu si hudbu, když napíšete takový krásný e-mail, jako psala Bára, tak já si ho přečtu. Když nenapíšete, tak si ho taky jako často nepřečtu, protože těch mailů jsou fakt jako kvanta a častokrát to mažu. Až se jako někdy říkám, že právě, že kliknu na mail a vlastně ani nevím přesně někdy proč, jako prostě třeba mám zrovna čas, jo, někdy ho prostě nemám a říkám si a objevím něco skvělého a říkám si, tyjo, jako kolik mailů jsem smazal se skvělýma kapelema, který jsem neslyšel, no ale tak to prostě, to se nedá nic dělat. A taky, co říkal Bára, že je dobrý to poslat víckrát, jo. No, takže pokud mě ta kapela už jako zaujme nějak, tak já zvažu několik věcí. V prvé řadě potenciál pro trh, na kterém se pohybuju. Jestli mě napadá, kam tu kapelu zabukovat, jestli mě napadá jako festival, kam se to bude hodit, nebo jestli si myslím, že s tou kapelou udělám turné tady. Další věc, dívám se, jestli ta kapela je, jak to říct, booking ready. Prostě jestli, a to se už postuže vidět z toho mailu a z věcí, které pošlu, jo. Jestli třeba mají aktualizovaný web, sociální sítě, jestli mají dobrý fotky, videa, jestli mají rider, stručně jako, jestli mi stačí to prostě skopírovat a poslat někomu, protože když to není a já to mám sbírat tamhle, hledat a několikrát je upomínat, aby mi to poslali, no tak to už začíná být jako otrava. Zabírá to strašně moc času. Další věc, na kterou se dívám, jak si stojí na sociálních sítích. Jak pracují s fanouškama, jo? Jestli s nimi komunikují, jestli třeba, nevím, postují nějaký krátký videa z backstage nebo z cesty na koncert, což jako lidi mají rádi prostě, protože ty videa z koncertu, jasně, ty jsou všude, ale když vidějí, že tu kapelu jako z zákulisí, tak tam má prostě to fanoušky jako docela, myslím, že je to atraktivní pro ně. Další věc důležitá, jak je ta kapela dostupná, odkud pojede sem, jestli jsou to Američani, jo, nebo jsou to Australani, tak samozřejmě vím, že tady nebudou pořád a že je nezapokuju na všechny festivaly, nicméně, když jsme u těch Američanů a Australanů, tak přesně některé takové kapely mám v rostru, prostě protože jsou tak skvělý, že jako jsem je chtěl. Konkurence, jaká je konkurence, jako jestli častokrát jsou tady kapely nebo na tom trhu, vypíšete někam jinam, já teď mluvím o českém trhu třeba, který hrajou stejnou muziku a nemusí jezdit 1000 kilometrů, takže budou mít zřejmě zajímavější cenu, taky ty lidi tam budou znát, takže je potom těžký konkurovat takovýhle kapele. Když je ta muzika originální, tak originální, že nic podobného tady není, tak samozřejmě je to pro tu kapelu plus. Důležitá věc taky, to člověk musí tak už jako trošku vycítit z toho co vidí od té kapely a třeba dejme tomu, jak dlouho funguje, tak je nějaký potenciál růstu, jo? Jestli se dá předpokládat, že ta kapela půjde nahoru,
No. A potom to jsou takové praktické věci, třeba počet lidí v kapele, jaký mají rider, jaký chtějí backline, ubytování. Už jako vůbec je dobrý, když tam tohleto všechno člověk jako najde, jo, třeba v riderech. Což jako fakt jako, pak si řekne, že jo, to je super. Ale když to je, vím, že to je kapela o 10 lidech, no, tak vím, že to bude trošku komplikovanější. Ale hudba, jako, ta je nejdůležitější. A potom taky s komunikací s tou kapelou je důležitý, jestli už ví ta kapela, jak funguje ten biznis prostě, jo? Jestli znají vztahy mezi profesemi, právě co říkala Bára, jestli neposílají mail na festival vlastně někomu, kdo tam dělá, já nevím, catering prostě, jo? Tak to je o něčem. A když tyhle ty věci jako ty kapely znají, nebo ty umělci znají, tak samozřejmě už jako se dá předpokládat, že se s nima člověk dohodne na dalších věcech snadno. Protože vědí, o čem je řeč. Takže když uvažuji prostě o kapele, kterou jsem zatím neviděl naživo, a uvažuji o ní na booking, tak z těch všech informací teda to koncertní video samozřejmě je jako zásadní. Prostě to musím, to stejně jako Vára prostě říkala, tak to je prostě první věc. A pokud mě zaujme, tak teprve potom začíná celý ten proces, který jsem popisoval předtím. Nevím, asi je zbytečný nějak moc mluvit o tom, jak se to video točí, to by měli umět lidi, kteří to točí, ale vy jako kapela, jako umělec byste si měli samozřejmě předem zjistit, jak to ty lidi dělají, jestli vám budou schopni takovýhle video udělat. Takže znát to. Určitě nemá smysl točit celý koncert, když budeme teda mluvit teďka o těch videích pro soundcheck, nebo který jsou v tom programu pro soundcheck. Stačí jedna, dvě věci, které natočíte třeba v jednom místě, v jedné lokalitě, v jednom klubu nebo z festivalu. A pak třeba natočte další někde jinde zase, jo? Protože to prostředí hraje taky velkou roli. No, vždycky vypadá to dobře, když člověk vidí třeba dvě videa, každý je z jiného místa a všude to ale funguje, že jo. V menším, ve větším prostoru, outdoor na festivalu. Co je důležitý, tak ten filmař tu kapelu musí znát samozřejmě a musí znát ten prostor, než to budete točit a světla. Jako to, na to si asi dejte pozor. Aby bylo dost času prostě tohleto ošetřit. A teď vám tady pošlu tři linky do tady toho chatu s odkazy na nějaký videa, kde se o tomhle trošku mluví, a takže si to můžete trošku pročíst. Je to tam? Jo. Dobrý, no tak to bylo tak asi ve stručnosti a teď můžeme k těm videům. Když si pustíte tu dubiozu, tak vlastně je to sice velké video, velká kapela, velký koncert, ale v podstatě berte to tak, jako, že tohle to je to, co chcete, kam se chcete dostat.
Je důležité si prostě u těchto videí všímat, jak je to dělaný, co tam je. Prostě pro mě je důležitý, je tam akce, jsou tam emoce, je tam publikum. To publikum je prostě fakt jako strašně důležitý vidět, jak ty lidi reagují, co dělají, prostě jak to berou. Protože samozřejmě, když vidím, že z toho lidi šílí, tak si řeknu, no, tak to jako to bude mít úspěch, že jo. Na to se potom mrkněte. A druhé je teda Cash Savage and the Last Drinks, koncert nebo jedna věc z festivalu Golden Plain. Tohle je úplně úžasný video a právě se mi líbí to srovnání těchto dvou, kdy to první je naprosto profesionálně udělaný ze spousty kamer a jako prostě top video z festivalu. A to druhý je v podstatě točený možná nějakým fanouškem z davu, jo. Ale má naprosto úžasnou atmosféru prostě. Je to video hodně živelné, ale to trošku taky o tom, že ta věc samotná je živelná, ta skladba a ta kapela je prostě úžasná. Ale jsou tam záběry na publikum, jak lidi řvou, jsou tam prostě tam velká atmosféra, emoce. Když se to točí prostě, tohle by taky ty kameramani by měli vědět, jsou tam záběry na frontmana, na frontwoman v tomhle případě. Gesta, komunikace mezi muzikanty a komunikace s publikem, jo. Jsou tam takový silný momenty, kdy Cash zpívá jako For You a ukazuje na lidi a For Us a na kapelu a prostě to jako strašně funguje. A tam dokonce někdo mává botou jako někde v tom publiku, jako prostě to paráda. A potom taky důležitý závěr, jako odezva. Jo, publika, emoce, potlesk, kdy to tam je zachycený. Jo, takže tohleto, dá se to udělat za spoustu peněz, se spoustou kamer a fakt jako na nejvyšší úrovni, ale stejný pocit, stejnou informaci mě vlastně může dát i takovýhle video. Jo, a o to jde. Jo, jak říkala Bára, ten zvuk tam musí být vždycky dobrý, ale to video vlastně není úplně důležitý, že není top, profesionální. Ale je v něm atmosféra, je v něm emoce, je to skvělý. Tak asi za mě všechno. Jo. Já se to pokusím ještě trošku shrnout, protože zaprvé já kromě toho, že se věnuju nějakým festivalům a i vydavatelství Indiescope, tak dělám management kapely Bratři, tady mi Bára sepsula video, a dělám i Toma Artway. My jsme kdysi na základě požadavků a rozhovorů s lidmi ze zahraničí vytvořili promo video, který vypadá takhle. Máte ho v chatu. To promo video, který my jsme doufali a chtěli, aby sloužilo k nějakým účelům. Hlavně k seznámení s Tomem, jak Tom funguje, že může hrát na velkým pódiu, že může hrát na malým pódiu. A je to tam všechno pěkně naskládaný, ale nesplňuje to úplně přesně to, jak jsme se dozvěděli, když to chcete získat hraní. Jo? Pokud chcete ukázat, že hrajete dobře, musíte natočit live video, ve kterém bude dobrý zvuk a atmosféra.
Takže je to pro nás to poučení. Tohleto video, který já jsem tady dal, Toma Hartve, funguje skvěle, pokud my ho chceme představit někomu, kdo nebukuje koncerty. A je krátký, v jedné minutě tam máte všecko. Ale pokud chcete nějakým způsobem prodat kapelu na živý hraní, tak určitě pohlídejte si zvuk a snažte se natočit tu nejlepší píseň. To, že jste tu píseň předtím už třeba třikrát nahráli na videoklip nebo někde, to je úplně jedno, protože posíláte do zahraničí, ten člověk u vás v životě nikdy neslyšel a vy mu chcete se představit v tom nejlepším světle. Takže natočte tu nejlepší píseň, ve která vzbudí v těch lidech ty emoce, ve který prostě zafunguje skvěle to s publikem, to souznění, kdy to máte skvěle nacvičený, to je důležitý. Vidět, že ta kapela se tam netrápí, že prostě je sehraná. To, nebojte se natočit prostě něco, co jste třeba už odehráli tisíckrát, protože pro účel v zahraničí jste vždycky první, jako poprvé, tam začínáte vždycky od začátku. Nemusíte se bát toho, že prostě nebudete mít tisíce záběrů. Na druhou stranu, schraňujte jakýkoliv záběry, protože pak jednou vytvoříte i takové video, třeba jako jsem dával já toho Toma Hartve, nebo jaký jsme udělali pro bratry, kdy můžete pak potřebovat ukazovat někomu ve zkratce, jak ta kapela vypadá nejenom na pódiu, ale i jinde, což může být důležitý, takže pozbírávat všechny záběry. A ještě jednu důležitou věc, kterou jsem chtěl říct, která nezazněla. Celá ta výzva byla určená k tomu, a o čem my se tady bavíme, je, že to video bude posílané do zahraničí. Proto se zkuste vyvarovat, že tam bude na začátku úvod v češtině. Teď vám zahrajeme takovouhle písničku. Nebo vprostřed bude proslov v češtině. A to, že zpíváte česky, vůbec nevadí. Ale vynechte povídání v češtině, snažte se to udělat tak, aby to bylo srozumitelné, popisky a tak dál, aby byly v angličtině. A důležitá je prostě ta atmosféra celého toho videa, ta síla, aby bylo vidět, jak dobře hrajete. Tak to je asi tak ve zkratce. A teďkom, jestli máte nějaké dotazy, tak se hlaste. Jsme připraveni. A pokud tedy nemáte, případně, tak se můžeme rozloučit. Vašku, dáme nějaký prostor. Třeba 3 minuty, nebo to ukončíme. A. Dáme určitě. Ještě jednou se teda zeptám, a už se nám někdo hlásí. Tak. Bára Zmeková. Ok, já vás zdravím všechny. Ahoj. Čau. Já jsem se jenom chtěla zeptat, protože můj původní plán na to video byl vlastně natočit koncert teď někdy na jaře, což nakonec jako nevyjde a asi nejspíš. Nějaká druhá jako záložní varianta byla, že to natočíme na takovém potenciálním koncertu v brněnském Planetáriu. Ale když se tak jako slyším, tak mi vlastně přijde možná, že to není úplně dobrý nápad kvůli tomu, že my vlastně jako nedotáhneme Planetárium na žádný jiný koncert než na ten jeden jediný, takže to vlastně není úplně jakoby to, co se chce od toho videa. Není, no. Jestli to má být jakoby to primární, nebo mělo to být to primární video, tak asi ne, tohle z toho může být nějaká jako lahůdka, druhý, třetí, čtvrtý, jako pro nějakou jako komunikaci, ale i zájem k těm planetáriím, že jo, tam jsou ty lidi relativně dál od pódia, jsou takový specifický, tak já bych spíš doporučila na to zahraniční volit jako klasičtější formu koncertu, kterou budeš schopná odehrát i právě venku, když ti někdo pozve. Jasně. Dobré, no tak mě se tím trošku uleví možná, že to nebudu hrotit na planetárium. já bych k tomu řekl, že to vlastně nemusí být zase úplně špatný, protože tvoje muzika... Ale promiň, že ti skočím do řeči, ale jedna z věcí, se kterou se setkávám, záleží přesně to, co jsme tady řešili, že jsou dva úhly pohledu.
A živé video by mělo asi spíš sloužit k tomu, že ukážete, co umíte odehrát. Takže planetárium nepřeneseš. Ale zas na druhou stranu, pokud chcete ulovit Dušana, tak planetárium je to pravda. Jasně, můžeme o tom diskutovat. Já jsem chtěl říct to, když to dopovím teda. Promiň. V případě muziky zrovna Bářiny, jako když to bude prostě, vlastně ta atmosféra bude vytvořena, dejme tomu, světlama, prostorem, tak to není to muzika na to, aby tam lidi šíleli, tancovali a skákali. Takže když ta atmosféra bude vytvořena prostorem, světlama, tak mi to třeba hodně řekne o tom, že tohle můžu dát prostě do nějakého místa, do nějakého prostoru, do nějakého programu a bude to tam dobře fungovat. Záleží, kam to je. Já jsem ještě chtěl říct, že za IDU, pokud jste poslali nějakou výzvu a měli jste tam popsaný nějaký v popisu toho natočení toho koncertu, koncert, který se samozřejmě v tuhletu šílenou dobu nemůže uskutečnit, tak to nevadí. Je vlastně důležitá je jediná věc a to je, aby to video vzniklo do konce roku letošního. Takže můžete to natočit na jiném koncertě letos, pokud jste příjemci podpory z výzvy Soundchecku, tak to můžete natočit do konce roku na kterýmkoliv jiným, ale musí to být letos. Jo? Děkuji. Máme tu další dotaz. Jestli slyšíme se. Můžu? Jo. Můžete, určitě. Dobrý den. Když tak nevidíme jméno, tak se můžete představit. Jo, tak já F34, to je můj akronym, pod kterým jakoby pracuju a vytvářím jako hudbu. A já jsem se chtěl zeptat právě, že když se tady všichni bavili o té časové tísni, tak vzhledem k tomu, když já vytvářím, dejme tomu, nějakou alternativnější hudbu a ty písničky rozhodně nemají 3 minuty, ale pohybují se spíš mezi hranicí 6 až 10 minut, tak jak to jakoby dostat do toho promovida, nebo vadí to, nevadí to, když prostě ten záznam té jedné písničky má takhle jako vysokou stopáž, nebo jestli mi rozumíte, že není to jako klasický jako mainstream a i ten jako popis toho žánru je jako hodně jako těžký, protože se snažím prošlapávat jako ty cestičky mimo tu střední cestu. Můžu, Báro, nebo chceš ty? Můžu, prosím. Jo. Moje zkušenost je taková, že pro to první video, pro ten úplně první, samozřejmě, když natočíte celý koncert, vystříhnete si tu nejlepší skladbu, dáte ji celou, tak je to v pořádku. Ale pokud má 8 minut, tak doporučuji udělat ještě zkrácenou verzi, kdy to vystříhnete, dáte tam na začátek kulek, a aby ten člověk se, než se dostane třeba přes 2minutový úvod, tak je lepší, abyste mohl tam prostě šoupnout do ty skladby, aby viděl. Jo. No, mně se právě líbilo to video těch bratrů, ale taky no, ale zjistí. Ale to je prostě doprostřed ty skladby, jo. A zároveň to, co jsem chtěl říct, a ještě, promiň, Báro, dám ti hnedka příležitost. A jak jste říkal, že se to špatně popisuje. Já jsem a mnozí z vás na Crossroads slyšeli taky na jedné prezentaci hovořil skvěle, měl jsem jméno, nevadí, a člověk, který říkal, vy musíte být schopen vysvětlit svoji hudbu během toho, když nastoupíte do výtahu a ujedete 2 patra. Tak druhému člověku, protože víc času často nemáte. Prostě se dostanete k někomu, ke kterému se chcete dostat a vy mu musíte během minuty vysvětlit, jakou hrajete muziku. A to si nacvičte, to se naučte, i když se to těžko popisuje, vymyslete si zkratky a popište to, naučte se to, protože to budete používat
prostě kdykoliv, kam přijedete do zahraničí, musíte tohle to umět během chvilky vysvětlit. I když se to blbě popisuje, 3 věty maximálně a musíte říct, co hrajete za muziku. To úplně souhlasím s Přemkem, říkala jsem to na začátku přesně toho e-mailu, 2-3 věty, který budete umět a budete umět každému prostě vysvětlit tu hudbu a ne složitýma slovama, ale prostě úplně opravdu co nejjednodušeji, tak, aby si dokázal pod tím ten člověk něco představit. I kdyby to mělo být tak trapně jednoduchý, jakože řeknete, no ono to je jako složitý, ale představte si Radiohead a já nevím co, prostě tady Fatboy Slim dohromady, tak to dělám. Aby prostě dokázali z toho ten pocit získat. A týká se to i toho videa, jako není vůbec důležitý, jak alternativní ta hudba je. Nevím, to video jedno, co jsem posílala, jsou Squid, to určitě pro naprostou drtivou většinu naší populace je brutálně alternativní kapela. Ale prostě jde o to, aby to z toho abyste dokázal přenést tu atmosféru, kterou přenášíte na lidi naživo. Prostě i ambientní kapely mají svoje live videa a pro spoustu lidí můžou být nudný a hrozně jako dlouhý, ale pokud v tom oboru udělají něco výjimečného, tak to ty lidi, kteří se tomuhle žánru jako věnujou, zaujme. Takže já si myslím, že přesně se v tom spojují ty věci, že to v tom videu musí být jasný, co děláte za hudbu a jak na lidi působí. A chápu, 6 minut za mě, 7 je nějak jako hraniční, 10 minut, prostě zkuste jako vybrat skladbu, která má spíš míň než víc, anebo má velmi třeba výrazný nástup, protože prostě upřímně i z mojí zkušenosti, jako pokud se tam nic neděje prvních 30-40 vteřin a vím, že to není ambient nebo chill out nebo něco, kde je to účelem, tak mě to znervozňuje, protože si představuju už, jak to bude jako vlastně naživo, jak ty lidi budou pod pódium čekat a říkat si tyhle, tak co, bude něco, nebude něco. No, já bych tomu řekl, že v tomhle případě asi je dobrý vybírat věc, která fakt jako rychle nastoupí, no. Protože častokrát ten člověk to poslouchá, prostě si to pustí a po 20 vteřinách, když se nic neděje, tak jo, když mám čas, tak si to překliknu dál. A když nemám čas zrovna ten den a prostě mě to nezaujme, tak to prostě zavřu, protože mě čeká kupa dalších jiných věcí. No. Takže případně možná nastříhat jako dělat směs, která bude namixovaná jako z krátkých kousků. Něco takového. Dobře, tak jo, děkuju. Děkuji, mám ještě nějaký dotaz? Když tak se můžete přihlásit zase. Tak. Tady Hanka Podhorská. Ahoj. Já mám jenom stručný dotaz, takže mě z toho vychází, že to má být vždycky živý zvuk z koncertu, nikdy ne z desky. Tak jak teď se všema kapelama dělali. Jo, jakoby za mě prostě to je přesně ono, jako desku si můžu poslechnout jako na Spotify a na to, jak jsou kluci hezký se podívat na videoklipu, ale prostě je potřeba vidět, jestli umějí hrát i naživo a jestli ten zvuk je aspoň podobný tomu, co je slyšet na Spotify. Takže za mě jako právě přesně ty videa jako namíchaný, hezký záběry se zvukem z desky jsou úplně jako vyhozený prachy za mě. Mm-hmm. Za mě ne. ale záleží, přesně záleží na tom účelu, ke kterému sloužej. Tak. Na tom se shodneme. Myslím jako tady to živý, který má ilustrovat jako pro bookera to, jak kapela bude fungovat na koncertě nebo na festivalu.
Já jsem ještě chtěl říct jednu věc, kterou asi zopakovat a kterou znáte a kterou my jsme řešili hodněkrát. A to jsou právě ty hudební zkratky toho, co hrajete opravdu. Je to tak, je to strašně těžký popsat svoji muziku pár slovama, dost lidí se to, když se jich zeptáte, co hrajete, tak začnou vyprávět, že zpracovávají motivy z Austrálie a zároveň to míchají s velkou energií, která přichází. Já prostě si vymýšlím, ale po takovéhle větě ten člověk jako řekne, aha, a musíte se to naučit, jako hraju s kytarou, zní to trošku jako Dylan a zároveň prostě něco, musíte to zkusit fakt zjednodušit, abyste to popsali, protože když budete mluvit o tom, že a teprve potom můžete začít říkat nějaký jednoduchý věci, ale jako další věci, odkud máte inspiraci a takový, ale v té první fázi se musíte naučit popsat muziku velmi, velmi ve zkratce, protože když ten člověk třeba dělá metal a vy mu začnete vyprávět, že čerpáte z brazilských pralesů, tak to může být sice metal, ale on to z toho nepozná. Takže tohle to je to zkratkovitý, je to nepopulární, každý nikdo se nechce být zahřářovaný do žánru, ale vlastně to strašně funguje, protože pak najdete to, a berte to jakoby i tak, že když budete vy schopný přetlumočit někomu, jakou hudbu hrajete, tak ti větší šance je, že ten člověk to bude schopen poslat dál. A nezáleží na tom, jestli je to agent, novinář, který ho potkáte, nebo kdokoliv, jo, ale to prostě, že se lidi o hudbě bavějí, není jenom skrze poslech, ale i v nějakých rozhovorech a když prostě se to zasekne na to, no já nevím vlastně, jak bych ti to popsal, tak tam to většinou jako skončí, no. To je pravda, no. Bára Zmeková nám tady dodává něco v chatu, tak. Když vím, že to můžu poslat rovnou někomu tak, jak to je, a má to prostě nějaký koule, tak je to super, jako je to dobrý, pomáhá to. Otvírá to vlastně další dveře. Tady vidím, já ještě Báru poprosím, jestli chce něco. Tady vidím, je dotaz, které používat přirovnání k jiným muzikantům známým, jako mě to vůbec neuráží. Jako pokud to přirovnání sedí, aspoň trochu, není přitažené, moc za vlasy, tak mě to vůbec jako Vukera nevadí, když tohle přečtu v popisu nějaký kapely, jako naopak, když třeba ji vůbec neznám, fakt jako nula, tak je to jako něco trošku, čeho se může člověk jako chytit a pak samozřejmě posoudit, jestli to tak je nebo ne, ale nevidím na tom nic primárně špatného. Na někoho to funguje, na někoho ne, no, na někoho to je, možná je dobrý říct spíš, než že to zní jako, tak říct, že třeba, že se člověk inspiruje od něj. To je takový neutrálnější, no. Já myslím, že to ukončíme, ne? Bára Zmeková, děkuje. Ještě poslední dotazy. Nikdo se nechce zeptat na nic? Tak jo, moc všem děkujeme, že jste tady s náma strávili hodinku. Omluvte případné technické záseky. Dělali jsme to poprvé takhle, tak přijďte zítra, bude to fungovat líp. A těšíme se na vaše videa, že je dostaneme. Držím palce. Taky. No. Tak jo, tak se mějte. Ahoj. Ahoj.